třeba i vajíčku. Nazdar beskyďáci, dneska se vydáme na výlet po okolí Horní Bečvy. Vystoupila jsem na přehradě Horní Bečva a tamhle už vidím její 250 metrů dlouhou hráz. Hráz je od své paty vysoká 14 metrů a ode dna přehrady 7 metrů. Sypaná je z místních materiálů získaných při hloubení přehrady a také z lomového kamene z místních lomů. Stavba přehrady trvala 8 let a dokončena byla v roce 1944. Při plánování vzniku téhle přehrady se počítalo s tím, že bude jednou z přehrad zásobujících zamýšlený průplav Dunaj-Labe-Odra. Hlavně však šlo o ochranu před povodněmi. Dnes slouží zejména k rekreačním účelům, takže se tu můžete koupat, můžete si tady pádlovat, jezdit na čem chcete. A loni v létě byla tamhle vzadu nad lomem otevřena úplně nová turistická vyhlídka. Předtím, než půjdu na vyhlídku, rozhodla jsem se jít ještě podívat tady v zadní části k přehradě. Jeli libo, ups. Půjdeme se teda podívat nahoru na tu vyhlídku. Zákaz plavby plavidel s vlastním pohonem. A vodních skutrů. Tady si to tak nadrzo vylezu přímo ke svodidlům. Akorát zrovna něco jede. Takže mapka pod vyhlídkou nám ukazuje, že bych měla jít tady tudy a pak chodníčkem takhle na okolo. Vyzkoušíme to teda a uvidíme. Je-li libo odložit si kolo? Takže. Zatím mi ten výstup přijde takový fajn. Tamhle už je vidět jedna z vyhlídek. A zkrátky my se ale vydáme po oficiálním chodníku. Nebo nevím, ale tady vede nějaká stezka. Zkusíme to tudy. Výhled by mohl být hezký. Aha, teď mi to jasné. Tady další chodník. A takhle už je to na vyhlídku. Vidím tam tři objekty. Určitě je třeba v létě. Si myslím, že to bude celkem v pohodě. Jako má tam být jako zpevněný povrch. Takže jakoby i s kočárkem možná až tady na tu finální fázi. By se dalo, teoreticky. V tuhle chvíli je to tady ještě docela přemrzlé. Dobře to. Tak. Tady máme
dvě posezení takhle. Podle internetu se prý dovoluje tady dělat pikniky. A tady ta třetí by měla sloužit jako vyhlídka. OK. Je tady trochu led. Snad nezhučím. A já se někdo zabivakoval. Tak a to je ten výhled. Přehrada Horní Bečva. Okolní lyžařské areály. Tamhle hotel Duo, kolem něj žlutá značka turistická, 7 km do Karlovského údolí Miloňov. Neodolala jsem a scházím ještě na skalní vyhlídku, která je vysutá nad stěnou lomu, poskytuje takovýto nádherný výhled. To je paráda. Přesunula jsem se kousek dál od přehrady do údolí potoka Mečůvka. Turistické ukazatelé hlásili, že od hráze přehrady je to 5 km k chatě Martiňák, tak se tam zajdu podívat. Je to tady jako super pěkné. Oblast na horním toku Rožnovské Bečvy byla osídlována v druhé polovině 16. století. Hlavní zásluhu na to měli rožnovští měšťané a bohatí sedláci z okolních vsí, kteří si tady zakládali pastviny, paseky, na kterých se později uchytilo trvalé osídlení. Místní obyvatelé se živili hlavně z lesa, dalo by se říci. Káceli a sváželi dřevo, stromy, vyráběli dřevěné nádobí, vyráběli šindele, sbírali lesní plody a tak podobně. Jo, a chovali ovce, samozřejmě. Dneska se konkrétně tady v údolí Mečové nachází akorát lyžařský vlek a myslím, že bychom se na něj mohli podívat. Podle webových stránek by měl být určený hlavně pro děti, začátečníky a snowboardisty. Tak to je on. Dneska se to ale zdá se neližuje. Už jsem asi kilometr před Martiňákem. Z toho údolí, kterým vede asfaltová silnice, se teď dostávám po zelené značce lesní serpentínou nahoru na hřeben. Odtud už je to jenom, co by kamenem dohodil k chatě.
potkávám cestou běžkaře, kteří si sjeli stopu z pusteven. Potom naložili běžky na rameno a pokračují asi k autobusu nebo k autu. Každopádně přes Martiňák rozhodně vede oblíbená pěškařská magistrála. A jsme tady. Kdysi přistávala na Martiňáku chata, kde nacházeli zázemí dělníci vracející se domů z ostravských hutí. Dneska je chata opravená, nabízí ubytování a restaurační služby. Zároveň je toto místo frekventovanou křižovatkou turistických stezek. A jo, tu je pěkný výhled. Na Martiňák vede z Horní Bečvy 5 km dlouhá asfaltová silnice. Jinak červená turistická značka, 8,5 km na pustevny. Pak je tu 7,5 km červená značka na Hlavatou. Modrá odsud sestupuje 6 km k hotelu Zavadilka. A 3 km do Podolánek. Žlutá by se vracela 4 km do Horní Bečvy. No a my půjdeme po zelené značce dál směrem na Čertův mlýn, což je 5,5 km lesem. Tak tady nad chatou je takovýhle krásný informační panel, za kterého čtu, že v roce 1743 obdržel od vrchnosti za 90 zlatých Jan Martiňák z Horní Bečvy a javořinu, takže nějaký javorový les, kde mohl pást 100 vlastních i cizích ovcí. A později se na tomhle místě založil vlastní dům. V 60. letech 19. století Michal Martiňák zbudoval hostinec. 1897 usedlo s hostincem odkoupil Jan Polach a od roku 1900 tu provozoval i drobný obchod. Tak. Kdo chce vědět víc, nechť si přečte sám. Dobrý. Taky tady nad chatou je tenhle památník partizánům. Vyprávění o první československé partizánské brigádě Jana Žižky by bylo trochu nadlouho. Byla to skupina lidí, která za koncem druhé světové války často operovala v těchto místech a v širokém okolí. Brigádu tvořili českoslovenští a sovětští výsadkáři, doplněni civilními obyvateli a uprchlými sovětskými zajaci. Jako celkem to bylo docela dost lidí. A dost blbě se tady schovávali, takže často využívali i pomoci místních obyvatel. Nejenom na ubytování, stravu, ošacení, zdravotní služby. Přece jenom bavíme se o roce 1944, konkrétně o podzimních a zimních dnech. No, aspoň zhruba takhle. Do protektorátu se partizáni infiltrovali přes Velké Karlovice. Poté, co nechali v Komíně tamní služebny německých pohraničníků bouchnout časovanou nálož a tím odvedli pozornost. Poté se přesunuli sem na Radhoštský hřbet. Na Magurce čelili náhodnému bombovému útoku z letadla letícího na Ostravu. Kvůli zrádcům ve vlastních řadách byli mnohokrát přepadeni a přišli o svého velitele. Kvůli pomoci partizánům bylo zabito mnoho místních obyvatel. K
K.H. Frankovi ležely tak v žaludku, že v druhé půlce listopadu 1944 přijel osobně na místo do Beskyd a uspořádal na ně organizovaný hon. Přišlo 13 000 německých vojáků a policistů, kteří uzavřeli prostor o obvodu přes 60 km a postupně ho prohledávali. Obklíčili prakticky celý radhoňský masiv a Podolánky. Byl vyhlášen zákaz vycházení a jsou známy případy, kdy byly zastřeleny opozdilé děti nebo otec, který vyšel před dům, aby zavolal syna. Němci prohledávali každý dům a nedaleko odtud na zaniklé osadě Lhocká zrovna partizány vyhmátli. Celkem ale zemřelo jen 8 partizánů. Většina se o akci dozvěděla včas a unikla do Hostinských vrchů, případně využila zlého počasí a prokličkovala mezi Němci, aniž by si toho všimli. No a tady nad Martiňákem jsou potom fotografie o něch velitelů. Šinu si to neprošlapanou stezkou stříc čertovu mlýnu. Takhle krásně je vidět smrk. Už je vidět Radhošť. Po dlouhém náročném výplazu se konečně dostáváme na Čertův mlýn 1205 metrů nad mořem. Nejvyšší bod dnešního výletu. Jak vidíte, měli bychom možnost jít na Horní Čeladnou 6,5 km, na Pustevny 3 km, no a zpátky na Martiňák je to 5 km. Nebudeme se zdržovat, protože už je dost hodin. Chtěla jsem vás vzít na Čertův stůl, takovou přírodní zajímavost, zvláštně poskládané kameny, leč zatím je vše pod sněhem. Takže není vidět vůbec nic, snad někdy příště. Nuž, Čertův stůl a Čertův mlýn jsou názvy, které pochází pravděpodobně od jedné pověsti, kde pod Radhoštěm žila chudá vdova, která měla dceru. A do té se zabuchnul čert. Vdova mu slíbila, že když na Čertově mlýně postaví kamenný mlýn, tak mu tu dceru dá. Samozřejmě, než ráno zakokrhá kohout za jednu noc. A tak čert se proměnil v myslivce, skoupil všechny kohouty v okolí, jen na jednoho zapomněl. Toho, na kterého vdova schovala u sebe doma v sudu. A stavil celou noc. A už to měl skoro hotové, jak to tak v pověstech bývá. Tu vdova vypustila kohouta, kohout zakokrhal. Čert v tu chvíli pozbyl síly, upustil kámen, co držel zrovna na zádech a byl konec. Ten kámen je právě deska Čertova stola, která údajně váží 6,5 tuny. Čertův stůl je v podstatě deska postavená na dvou soklech. Badatelé se nemůžou dohodnout na tom, jestli vznikla přírodním rozsedáním, protože tam v okolí je podobných velkých balvanů ještě víc. Je tam celá brázda. A nebo jde o megalitický dolmen, což v podstatě je člověkem vytvořená. Těžko říct, jak to nazvat. Keltové to měli jako svatyni. Jako, vypadalo to třeba jako pohřební mohyla. Je to všude v Evropě. Není fakt jisté, jako co to je, protože vědci zjistili, že osa Čertova stola vede přesně k Radhošti. A když oslunou vratu jarním a zimním
zapadá slunce, tak od Čertova stolu je vidět přesně v horizontu vrcholu Radhoště. Takže Keltové měli svá posvátná místa. Se ví, že Slované chodili dělat své pohanské úkony na Radhošť a na jiná vyvýšená místa, tedy pravděpodobně i na Čertův mlýn, se také ví. Nuž, je to záhada. Mimochodem, stíná zákoutí Čertova mlýna dokáží uchovat sníh až hluboko do jarních dnů. A co se ještě zimy týče, teď vlastně máme únor a 1. února se slavil pohanský svátek jara, zvaný Imbolc, který se později posunul na 2. února. Slované jej slavili jako hromnice, ale význam byl stejný. Podle lunárně solárního kalendáře byl očekáván příchod boha Peruna. Perun jako představitel plodivé síly přichází, aby zvítězil nad temnými silami a svrhnul vládu zimy. Jeho příchod byl očekáván v podobě prvního jarního zahřmění, které jsme mimochodem letos už absolvovali. Jarním bleskem se totiž příroda otevírala novému životu. Před hromovým rachotem prchali zlí duchové a zalezali do svých skryší. Prvnímu jarnímu zahřmění byla věnována velká pozornost a lidé tento ukaz provázeli rozličnými rituály. Například ve světnicích přemístěvali židle a stoly, hýbali nádobami na dvoře, nadzvedávali vozy, mávali polním nářadím a podobně. Tyto zvyklosti se údajně praktikovaly až do 19. století. Hlásím se z poslední štace, z Pusteven. Od 100 let starých utulen z pera Dušana Jurkoviče, architekta. Pro nedostatek času a světla, protože už jsem zmrzla, vám toho dneska nic víc neukážu. Musím už spěchat domů. Tímto se s vámi loučím, ještě vám ukážu západ slunce a Šmitec. Mějte se tady krásně. Příštího videa.